Dámy a pánové, hezký podvečer. Dovolte mi tedy, abych zahájil přednášku, která je trošičku složitější, že jo, chronický stres. Já se pokusím to zjednodušit ve vztahu k metabolickému syndromu. Když se jenom podíváme na ten metabolický syndrom pro tu rychlou orientaci, tak samozřejmě je to otázka dneska kombinace především těch metabolických rizikových faktorů. To znamená, ať už je to otázka tedy obezity, je to otázka toho diabetu, o který jste slyšeli, je to otázka té metabolické dyslipidemie a patří tam také hypertenze a dneska můžeme jaksi spekulovat nad tím, kam hypertenze patří, jestli mezi ty kardiovaskulárně, nebo jestli potažmo také mezi metabolické rizikové faktory. Ten metabolický syndrom je definován v podstatě tímto komplexem hodnot, to znamená, pokud jsou tři pozitivní, tak daný pacient má metabolický syndrom. Víte, že je to kombinace tří rizikových faktorů, to znamená, ten pacient se dostává do vysokého rizika a prevalence v té české populaci je poměrně vysoká, to znamená 24-32%, to znamená, že většinu pacientů nebo jednu třetinu pacientů máme ve vysokém riziku. Otázka je, jakým způsobem ty rizikové faktory vznikají, proč tedy dochází k té kumulaci určitých rizikových faktorů a celá řada těch doporučení v podstatě bere za základ toho, že nám vzniká metabolický syndrom právě inzulinovou rezistenci. To znamená, inzulinová rezistence je ta, která v podstatě postupně zde rozvíjí se další rizikové faktory až do toho metabolického syndromu. Pojďme se podívat, ovšem může existovat také druhý přístup k metabolickému syndromu, to znamená, není to otázka inzulinové rezistence, co to zahajuje, ale víte, že se vlastně výrazně změnil životní styl v posledních letech, výrazným způsobem nám narůstá těch kardiovaskulárních onemocnění a dává se do souvislosti velice často s chronickým stresem, to znamená s tím dlouhodobým opakujícím se stresem. To znamená, že máme zde dvě teorie v podstatě, že jo, je to otázka inzulinové rezistence a chronického stresu a je v podstatě jedno, která je ta první, pač se navzájem ovlivňují a co je důležitý, ten dopad potom pro tu klinickou praxi je většinou fatální. Co stojí za tím chronickým stresem v té regulaci těch jednotlivých systémů v organismu? Víte, že máme dva ty základní regulační mechanismy. Já se budu věnovat tomu autonomního nervového systému. Je to rovnováha mezi sympatikem a parasympatikem. To znamená, ten autonomní nervový systém v tom organismu má v podstatě jaksi integrovat a regulovat ty funkce jednotlivých systémů a udržuje tu stabilitu toho organismu. To znamená, jakékoliv vychýlení, ať už je ve smyslu té sympatiky, dikotomie nebo potlačení parasympatiku není výhodné. Když se podíváme jenom na tu složitost, jenom pro orientaci toho sympatického nervového systému, tak vidíte, že se skládá z celé řady tedy složek. Pro nás, co je jednoduché a srozumitelné, tak je otázka těch katecholaminů, to znamená noradrenalinu a adrenalinu, které jsou projevem vlastně zvýšené sympatikotonie. Ty hlavní účinky jsou známé, to znamená otázka srdečního výdeje. Liší se v té vazokonstrikci a vazodilataci v kosterních svalech a v játrech. Je to otázka také samozřejmě té renin-angiotenzinové osy, to znamená uvolňování reninu a retence vody. Vidíte, že není to otázka jenom těch kardiovaskulárních, ale už se zde také začínají objevovat ty metabolické účinky. To znamená, že za tu sympatikotonii především je zodpovědný noradrenalin, protože noradrenalin dneska představuje asi 95% té zvýšené sympatické aktivity na rozdíl od toho adrenalinu. Co vás možná překvapí, je to, že se zde objevuje také acetylcholin, už přímo v té větvi té sympatikotonii. Hovoříme o takzvaném sympatickém cholinergním nervovém systému. Možná překvapí, že je zde i oxid dusnatý, který je charakteristický svou vazodilatací a dále je zde potom angiotenzin 2, to znamená prodloužená potom toho ruka toho autonomního nervového systému, pač velice úzce souvisí potom s tím renin angiotenzinovým systémem. Proč tomu tak je? Je to z toho důvodu, že už ta vlastní sympatikotonie je regulována. Že? Kdyby došlo k výraznému přestřelení té sympatikotonie, samozřejmě by docházelo k tomu, že bychom měli tachykardie, arytmie, mohlo by to vést až k smrti těch pacientů. To znamená, je to tak vysoce sofistikovaný systém, který už vlastně v té vlastní sympatikotonii má své regulační parametry.
Když se podíváme na tu strukturu toho parasympatiku, tak vidíte, že je daleko jednodušší, tam máme daleko méně znalostí a hovoříme v podstatě jenom o tom, už co jsem uváděl, to znamená o acetylcholinu. A když se podíváme na ty účinky, tak v podstatě antagonizují ty účinky sympatiku a především těch katecholaminů, který jsme si určili. My jsme udělali si, poněvadž všichni víme, že v té klinické praxi se snažíme, ať už je to v léčbě čehokoliv v rámci metabolického syndromu, třeba vysokého krevního tlaku, snažíme se snížit tu sympatikotonii, to znamená většina léků, ať beta-blokátory, ať jsou to AC inhibitory, snižují sympatikotonii a nikdo zatím nevyvinul léky, které by nějakým výrazným způsobem stimulovali obráceně ten parasympatiku, aby jsme to dostávali do rovnováhy. My jsme sledovali u pacientů, kteří mají takzvanou rezistentní epilepsii, tak se zavádí možnost té poslední léčby, jsou takzvané vagové stimulátory. To jsou stimulátory, které stimulují, že jo, ten vagus a je snaha tedy o to, abychom zasáhli i tady do toho autonomního nervového systému. My jsme u toho zkoušeli celou řadu tedy těch hemodynamických parametrů, co nám to udělá s tlakem, co nám to udělá s pulzem a ono nám to nedělalo vůbec nic. To znamená, je tam určité překvapení, že jo, že jsme schopni ovlivňovat sympatiku, ale nejsme schopni využívat zatím v té klinické praxi parasympatikus. Zdá se, že jsou tam ještě další mechanismy, které souvisí a jsou známy z té živočišné říše, to znamená, asi to bude ještě daleko složitější ten autonomní nervový systém, než se nám zdá. Když se podíváme jenom na ten dopad, že jo, tak víme, že v podstatě každý ty podněty dneska vedou k tomu, že se může zvyšovat sympatická aktivita, to znamená, ať už jsou to ta stimulace toho centrálního sympatiku, ať už jsou to senzorická čidla, to jsou termoreceptory, baroreceptory, chemo a celá řada dalších. A vidíte, že zde hraje samozřejmě roli také stres, to znamená, není to jediný samozřejmě spouštět té sympatikotonie, to znamená, je to celá řada podnětů, která tím složitým systémem potom v tom organismu může a působí na celý systém, na celý ten organismus, tak jak jsem to ukazoval na začátku, to znamená na tu stabilitu toho organismu. Když to zjednoduším zcela, tak můžeme říct, že ten dlouhodobý kumulativní stres nebo to působení, že, těch stresorů, vede k tomu, že se v organismu šíří pomocí tří zhruba os. My známe všichni tu osu katecholaminovou, že jo, to znamená otázka dneska působící jak v té tkáni, tak v cirkulaci, to znamená, jsou to otázka katecholaminů. Víme, že dneska přímo zvýšená sympatická aktivita může ovlivňovat také ten renin-angiotenzinový systém, že jo, to znamená tu angiotenzin dvojku. A vzhledem k tomu, že hovoříme dneska o metabolickém syndromu, tak vidíte, že je zde možnost i té osy metabolické, to znamená, spíše hovoříme o ose metabolicko-endokrinní, to znamená, že to působení té zvýšené sympatikotonie není otázka jenom toho kardiovaskulárního, ale i metabolického syndromu. Ty důsledky všichni známe, že jo, to znamená, vede to k tomu, že jsou to změny hemodynamické, které se týkají jak srdeční frekvence, tak tlaku, je to otázka vazokonstrikcí, že jo, distribuce objemu. Jsou to samozřejmě dopady, které souvisí s jistou složkou metabolickou a ukážeme si, že může zasahovat i do té inzulinové rezistence či do dyslipidemie. Vidíme, že jsou to otázky té neuroendokrinní, že to znamená, že může se zde šířit i v podstatě ta sekundární hypertenze, to znamená ve smyslu zvýšené sympatikotonie a nakonec to mohou být i dopady farmakologické. To znamená, že ten dopad pro ten organismus je na mnoha úrovních. Pojďme se podívat na ty interakce jednotlivých složek v rámci toho metabolického syndromu. To, co je důležité, je to, že syndrom nebo vůbec chronický stres a akutní stres jsou dva rozdílné pojmy. Když se podíváme na tu krátkodobou aktivaci, to znamená zvýšená sympatikotonie, tu potřebujeme, že jo? To znamená, často jsme v situaci obrany, v situaci nebezpečí, kdy potřebujeme aktivizovat ten sympatikus. To znamená, je to prospěšná reakce toho zvýšeného sympatiku. To znamená, že vidíte, že potřebujeme v té obraně nějakým způsobem centralizovat ten objekt. To znamená, zvyšuje se tlak, zvyšuje se tepová frekvence, že jo? Jde k tomu, že se vazokonstrikcí udržuje objem. Samozřejmě v té obrané reakci potřebujeme také dostatek energie, to znamená, je zde glykogenolýza, je to lipolýza. A samozřejmě můžeme být také poranění, to znamená, že je zde možnost zvýšené koagulace, to znamená zabrání krvácení. To znamená, často se ten organismus vystavuje nebezpečí, že jo, kde ta krátkodobá, to znamená ten akutní stres samozřejmě může hrát výraznou roli.
Když se podíváme ovšem dál, tak bohužel ten akutní stres může překázet do chronického stresu a to už pro ten organismus je nevýhodné a to ukáže jenom na třeba na hypertenzi, to znamená, že ten dlouhodobé působení, že jo, té vazokonstrikce, že jo, to znamená postupně vede až k remodelacím a vede jednak ke složce hypertenzní. Vidíme, že i přes to srdce, kde se zvyšuje ta síla kontrakce a tepová frekvence a nakonec i ty důsledky v té renální složce, to znamená retence do síku a sekrece reninu, to všechno při té dlouhodobé stimulaci samozřejmě zvyšuje potom možnost vzniku hypertenze, to znamená záchvatovité a postupně se nám ta hypertenze může zafixovat. A ty důsledky tedy toho chronického stresu jsou už potom daleko větší pro ten organismus, to znamená, není to otázka jenom hypertenze, ale vidíte, že je to otázka i trofických změn, to znamená, jak je to hypertrofie levé komory anebo hypertrofie cév. Vidíte, že může vést k různým tachykardiím a arytmiím, to znamená až k náhlé smrti. Zasahuje i do té metabolické složky, to znamená do té inzulinové rezistence a dyslipidémie, to znamená potažmo dále následky aterosklerózy a diabetu. A už to není koagulace, která byla prospěšná, ale vidíte, že už se nám může přesmíknout až do té trombózy, to znamená je i ten důsledek potom pro ta cévní řečiště. To znamená, že ta dlouhodobá riziko toho dlouhodobého chronického stresu samozřejmě pro ten organismus je následný. Když se podíváme, tak v podstatě ty faktory zevního prostředí a ten psycho, dneska říkáme sociální stres, samozřejmě spouští nám zvýšenou sympatickou aktivitou a přes tuto osu metabolickou. Vidíte, že už se nám vyvíjí zde postupně metabolický syndrom, to znamená, že dochází k tomu, že se nám objevují jednotlivé rizikové faktory metabolického syndromu, ať už je to hypertenze, ať už je to dyslipidémie, ať je to glukózová intolerance a nakonec i obezita. Ty důsledky potom, a primárně si je to zvýšený chronický stres, anebo primárně je to inzulinová rezistence, je už potom jedno, poněvadž ty důsledky, to znamená ty aterosklerotické a vaskulární změny samozřejmě jsou zde zřejmé, že jo, ať už je primární příčina cokoliv. Pojďme se podívat na jeden v poslední době velice často sledovaný parametr. Pač my jsme vždycky přistupovali k sympatiku tak, že je to denní zvýšená fyzická nebo psychická zátěž. Jo. Nehovořilo se o noci, a přichází teď nový, že jo, jaksi spojení toho sympatiku i s nočním zvýšením sympatikotonie. Hovoříme o takzvané obstrukční spánkové apnoe. Víte, že existují dvě ty spánkové apnoe, jednak centrální a jednak obstrukční spánková apnoe. Ta obstrukční spánková apnoe, to znamená ten kolaps horních cest dýchacích v tom organismu, bohužel vyvolává hypoxii a hyperkapnii. To znamená, že ten organismus se dusí, že jo, má snahu nějakým způsobem nadechnout, že jo, to vzniká tam ten takzvaný negativní nitrohludní tlak, to znamená, mění se i konfigurace a geometrie toho srdce jako takového. A aby překonal ten kolaps horních cest dýchacích, tak ten pacient se musí probudit, že jo, to znamená, musí se stonizovat, to znamená, dochází k probuzení. A když se na to podíváme z hlediska tedy toho, jakým způsobem se stonizuje a měřili jsme to a ještě si to ukážeme pomocí mikroneurografie. To znamená, toto je pacient, který má tedy apnoi, že to znamená, že se snaží překonat tu kolaps horních cest dýchacích. Když se na to podíváte, jak výrazným způsobem během té noci opakovaně narůstá ta obrovská sympatikotonie. To znamená, že ten pacient musí, že jo, tou sympatikotonii se probudit, že jo, musí se nadechnout, že jo, aby mohl dále samozřejmě zrušit tu obstrukční spánkovou apnoi. Když to srovnáte s hangripem, že jo, si pamatujeme, jak se hledali hyperreaktoři, především co se týkalo tlaku, to znamená ten balónek, který se mačkal, že jo, v ruce a sledovala se odpověď sympatického nervového systému nebo na systolický a diastolický krevní tlak, tak vidíte, že je zcela minimální proti tomu, jak výrazným způsobem, tedy i v noci, ta sympatikotonie může hrát roli. Zde je to potom při tom základním bazální účincích. Jaký má ta obstrukční spánková apnoe dopad pro ten kardiovaskulární systém, tak vidíte, že je to především to, že během noci nedochází k poklesu hodnot krevního tlaku.
A dneska hovoříme o obstrukční spánkové apnoe jako o jedné z nejčastějších vůbec příčin sekundární hypertenze. To znamená, že nedochází k poklesu během noci a tu příčinu známe, poněvadž je to v té obstrukční spánkové apnoe. To znamená, hovoříme o takzvaných non-deeperech. To znamená, že v noci je tlak vysoký, dochází k zatížení levé komory, k zatížení toho cévního systému. To znamená, že ti pacienti jsou poměrně velmi rizikoví. Ty dopady jsou klasické, to znamená, ten dopad té sympatikotonie v noci, že jo, dokonce někdy hovoříme o tom, že ten diurnální rytmus otočený, že jo, to znamená, že mají v noci vyšší tlaky než během dne. To znamená dopady na, jak na tlak, tak na tepovou frekvenci. Je tam snížení baroreflexní senzitivity, to znamená odpověď na změnu polohy. Že jo. Je tam zvýšená variabilita tlaku, působí samozřejmě i na další parametry, například na renální vazokonstrikci a podobně. Ta obstrukční spánková apnoe nemá jenom kardiovaskulární, ale vidíte, že má i metabolické dopady, že jo. To znamená, je to otázka té osy endokrinní, to znamená, že zasahuje nám i do inzulinové rezistence, leptinové rezistence a víte, že do toho metabolického syndromu, už zde zaznělo dneska, patří i ten protrombotický čas a nakonec i endoteliální dysfunkce. A když se podíváme, tak vidíme, že leptin, že jo, jako projev, to znamená leptinové inzulin rezistence, už se souvisí i s centrálním nervovým systémem, to znamená, že dochází k tomu, že máme zde nakonec vztah i přes obezitu, to znamená leptin, poněvadž v té situaci, kdy se zvyšuje, že jo, ta hladina, tak převládá především ukládání těch tuků, to znamená, je zde otázka té metabolické, to znamená centrální potom obezity. Když se podíváme na ten leptin i z hlediska kardiovaskulárních, že jo, to znamená, můžeme dneska dokonce o něm hovořit jako o kardiovaskulárním hormonu, až nám ovlivňuje nejen ty metabolické, ale vidíte, že ty tepovou frekvenci a dokonce i agregaci krevních destiček. A inzulinová rezistence je zde zcela zastoupena, poněvadž dochází k zvýšené produkci inzulinu. Víme, že zde samozřejmě je snížený počet inzulinové rezistence a vůbec snížená inzulinová rezistence. To znamená, na jedné straně máme zvýšenou produkci inzulinu, na druhé máme sníženou citlivost. Že? To znamená, že dochází k tomu, že se zvyšuje při té obstrukční spánkové apnoi, při té inzulinové rezistence také uvolňování inzulinu. To znamená, zasahuje i ta obstrukční spánková apnoe do těch metabolických parametrů a my dneska hledáme ten vztah mezi obstrukční spánkou a obezitou a obezitou vidíte, že 70% pacientů s tou obstrukční spánkovou a prvok je obézní. Nemusí být vždy obézní, samozřejmě vyskytuje se daleko častěji, ale nemusí souviset vždycky jenom s obézním pacientem. A na druhou stranu obezita, vidíte, že 40% těch obézních pacientů má obstrukční spánkovou apnoe, to znamená velmi blízce se sebou souvisí. Ta léčba té obstrukční spánkové apnoe je složitá, víte, že se v současné době vyvíjí celá řada zařízení, které by měly překonávat ten odpor těch horních cech dýchacích, to znamená přetlakové dýchání a přitom můžeme sledovat tu odpověď na ten organismus, že jo? To znamená, že sympatickou, to znamená, může se ovlivnit ta sympatická aktivita během noci. Vidíte, že může to souviset také s hladinou potom leptinu myslím si, že v současné době je tomu věnována výrazná pozornost a jeden mladý český kardiolog, který dostal americkou cenu právě za sledování vztahu leptinu s obstrukční spánkovou apnoí, to znamená, pracuje se na tom vztahu velmi intenzivně. Když se podíváme na léčbu celého toho metabolického syndromu, tak musíme konstatovat bohužel, že léčíme jednotlivé zatím jenom rizikové faktory. Ta představa je, že bychom se posunuli v té teorii, že, té sympatické aktivity, že bychom potřebovali mít léky, které budou působit centrálně, to znamená, že budou působit na všechny ty rizikové faktory, že bychom potřebovali jeden lék. Bohužel tam nejsme, že jo, jsme v situaci, kdy musíme léčit ty projevy té sympatikotonie ve smyslu těch jednotlivých rizikových faktorů a celá řada pacientů má potom velmi velký počet léků, to znamená, že metabolický syndrom se bohužel rozpadá na nám na rizikové faktory a ta léčba je složitá.
Otázkou je, jestli víme, že jo, jestli ti pacienti mají sympatikotonii, to znamená, jestli to umíme změřit. A můžeme říct, že máme celou řadu metod dneska na měření té zvýšené sympatické aktivity. Jsou to jednak ty základní metody a každý pacient si dneska může změřit klidovou tepovou frekvenci nebo tlak, že jo, to znamená jakési podezření na zvýšenou sympatickou aktivitu. Víte, že můžeme dneska také ty pacienti zatěžovat, to znamená, že můžeme při zátěži zjišťovat změny a ten vztah mezi tepovou frekvencí a tlakem, to znamená především je to otázka dneska vyšetřování na nakloněné rovině. Máme možnost monitorace a dlouhodobé monitorace krevního tlaku, to znamená i týdenní, kdy můžeme sledovat změny, že jo, během dne i noci můžeme sledovat kolísání, to znamená, nesledujeme jenom průměrné hodnoty, ale sledujeme tlakové zatížení, sledujeme variabilitu. A máme také speciální vyšetřovací metody, že jo, to znamená, jinak je to variabilita krevního tlaku, to znamená ta kolísání hodnot krevního tlaku a tepové frekvence, samozřejmě jsou předstupněm toho zafixování. Vyšetřujeme baroreflexní senzitivitu a zhoršení té citlivosti, to znamená, že v tom oblouku aorty jsou mechanoreceptory, které reagují na změnu především toho tlaku a jsou schopni regulovat, že jo, potom složitým způsobem přes centrální nervový systém, že jo, tu vysoký krevní tlak. Nemáme jenom mechanoreceptory, máme dneska dokonce i volumoreceptory, to znamená volumoreceptory, které jsou dneska v pravé komoře, to znamená u pacientů dehydratovaných jsme schopni zrychlovat tepovou frekvenci, že aby se udržoval minutový objem a podobně. To znamená, že můžeme vyšetřovat samozřejmě celou řadu jaksi faktorů, které vedou k tomu, abychom si ozřejmili, jestli ten pacient je ve zvýšené sympatické aktivitě nebo ne. Máme možnost metody, kterou využíváme, která se nazývá mikroneurografie, že jo, to znamená, je to zařízení, kdy můžeme dokonce sledovat a výzkumově, nemůžeme to samozřejmě v klinické praxi, ale výzkumově můžeme si sledovat, jaká je ta centrální aktivita. To znamená, že jsme schopni dneska na periferii změřit, jakým způsobem je ten pacient sympatikotonní, protože ty informace jsou samozřejmě to je centrální aktivace sympatiku a zdá se, že je to dneska tedy nejpřesnější, nebo vůbec máme tuto metodu jako nejpřesnější, že jo? To znamená, může se opakovat a sledujeme dneska účinky léku, jestli snižují nám tu sympatickou aktivitu, či ne. To znamená, že máme metodu, která je složitá, že jo? To vyšetření je složitý, já mu ukážu jenom ty výsledky, až my kombinujeme asi 50 parametrů, já jsem vybral jenom ty základní, to znamená, jsme schopni dneska dávat do poměru jednotlivé sledované parametry, to znamená, ať už je to EKG, kde vidíte hodnoty krevního tlaku. Ty pacienty vedeme, to znamená, necháváme je dýchat, že jo, vedeme si je světelně a zjistilo se, že asi to nejideálně, když se objeví ta porucha toho autonomního nervového systému, je při dechu 6x za minutu, že jo, to znamená, necháváme pacienta dýchat 6x za minutu a pak sledujeme tu odpověď v rámci té mikroneurografie a toto je ten záznam potom té sympatické aktivity, to znamená, z toho můžeme zjišťovat, že jo, jestli se zvyšuje, snižuje, nebo jestli jsme schopni vůbec nějakým způsobem ji ovlivnit. Já jenom pro zajímavost chci říct, že ta sympatická aktivita samozřejmě je, jejím projevem je taky tepová frekvence a už zde dneska zaznělo, že tepová frekvence je nezávislým rizikovým faktorem a dokonce o tepové frekvence někdy můžeme hovořit jako ve vztahu k dlouhověkosti. A když si jenom vezmeme na pomoc savce, že jo, to znamená a podíváme se na jejich tepovou frekvenci a podíváte se třeba na ty malé, to znamená myš nebo křeček, který mají tepovou frekvenci kolem 600, tak vidíte, že se dožívají zcela krátkého věku, že jo, to znamená řádově rok. Když se podíváme obráceně na třeba velerybu, že jo, která má tepovou frekvenci jenom 20 za minutu, tak vidíte, že se dožívá daleko lépe nebo daleko déle. A zde potom člověk se tomu jaksi vymýká, to znamená u člověka taktéž dneska víme, že tachykardie jako taková je nezávislým rizikovým faktorem a samozřejmě můžeme a počítají se, kolik tepů za život, že jo, to znamená kolikrát ten při té tachykardii, že jo, to znamená, jak je namáháno to srdce a miliony tepů samozřejmě zvyšují to riziko jeho prognózy. To znamená, že můžeme hovořit tedy o jednotlivém, jednoduchém projevu té zvýšené sympatické aktivity o tepové frekvenci. Samozřejmě ta tepová frekvence má své důsledky, to znamená, že je otázkou, jestli jsme schopni to nějakým způsobem zdokumentovat, že je to opravdu v souvislosti s tou sympatickou aktivitou, tak vidíte, že je celá řada už starších a dávných prací, že jo, kde
kde se sledovala tepová frekvence a bylo to u hypertenze, obezity a chronického srdečního selhání. A vidíte, čím vyšší je ta tepová frekvence, tím vyšší je také hladina těch katecholaminů, to znamená noradrenalinu. A když se změřila ta mikroneurografie, tak vidíte, že to sedí, že jo? To znamená, že ty projevy, to je zvýšené sympatikotonie, se odráží potom v tom klinickém obraze ve zvýšené tepové frekvence. A ta tepová frekvence bohužel má i dopad na to, že se ovlivňuje, jak už je to otázka náhlé smrti nebo infarktu. To znamená, že to relativní riziko těch kardiovaskulárních příhod nám samozřejmě výrazným způsobem narůstá. Dovolte mi tedy, abych jak uzavřel, chtěl jsem dneska jenom naznačit, že chronický stres dneska, potažmo v tom organismu, si ho znázorňujeme tou zvýšenou sympatikou tonií, dneska zasahuje do celé řady těch regulačních a integračních mechanismů. Ukázali jsme si, že to není zvýšená sympatická aktivita jenom během dne, ale bohužel dneska máme zvýšenou sympatickou aktivitu i během noci, nebo víme o ní, že jo? To znamená, to je u těch pacientů, kteří mají obstrukční spránkovou apnoi, to znamená, že i v noci je zvýšená sympatikotonie. Ten dopad je na vlastní rizikové faktory, které nám potom tvoří základ toho metabolického syndromu, ať už je to samozřejmě hypertenze, ať už je to rezistence inzulinová, ať jsou to další projevy, to znamená ve smyslu pro infekčních nebo pro traumatických účinků. Děkuji za pozornost.